Dobrý den, děti. Dnes ve videu v prvouce si řekneme něco o houbách. Budeme potřebovat pracovní sešit, ale až později, ten si odložte. A v učebnici budeme pracovat dnes na straně 12, kde máme obrázky hub a povídání o houbách. Pojďme se na to nejdříve podívat. Houby rostou na podzim v lese. Některé najdeme v jehličí, jiné v listí, pod kapradinami nebo v mechu. Houby, které můžeme jíst, nazýváme jedlé. Připravujeme z nich různé pokrmy. Sušíme je nebo nakládáme. Jsou dobré pod maso, na cibulce nebo třeba s vajíčkem. Já myslím, že vaše maminky mají svůj oblíbený recept, jak to máte nejraději a jak vám to nejvíce chutná. Pojďme se podívat na houby jedlé. V učebnici tady máme hřib smrkový, lidově se mu říká pravák, pak hřib hnědý, anebo hřib žlutomasý, lidově babka. Když jdete do lesa, je dobré jít vždycky s rodiči, nechoďte, nebo s tetou, se stricem, s někým, kdo hřibům rozumí. Ať nenazbíráte něco, z čeho vám bude špatně, nebo z čeho se otrávíte. Takže sbíráme houby jenom ty, které dobře známe. Pod houbí necháváme v zemi. Může z ní vyrůst další nová houba. Houby očistíme a uložíme do košíku a co nejdříve zpracujeme. Správný houbař jde do lesa s košíkem a s nožíkem. Nožíkem vlastně odřeže kus od té spodní části, tam nechá a případně ještě zahrne trošičku. Pozor na jedovaté houby. Pojďme se podívat. Tady máme dvě nejčastěji, nejvíce jedovaté. Muchomurka zelená. Tu možná znáte trošku méně, ale určitě pro vás známa muchomurka červená. V lese vypadá krásně, na obrázku vypadá krásně, ale už když byste ji snědli, už tak dobře nechutná, nebo možná by vám chutnala, ale otrávila by vás, takže pozor. Tady ty houby jsou zvláštní v tom, že mají takový váček, ze kterého vlastně vyrůstá ta houba, z měkkého váčku, kterému se říká pochva, a kolem nohy má takový prsten. Jak muchomurka červená, tak muchomurka zelená. I když nejsou jedovaté, teda i když jsou jedovaté a my je nemůžeme jíst, tak nešlapeme po nich, nekopeme do nich, necháváme je, protože slouží jako potrava pro zvířata. Určitě je nebudeme ničit, necháme je takhle. Tak, pojďme si přečíst básničku od Jindřicha Balíka. Běhali zajíci. Běhali zajíci. Jindřich Balík. Běhali zajíci okolo jedle a přitom zhodili klobouček bedle. Bedla se zlobila. K soudu vás dám. Jen se teď koukněte, jak vypadám. Kde je můj klobouček? Pryč je má chlouba. Kvůli vám, zajíci, už nejsem houba. Tak to ti zajíci teda tomu dali. Tak, tady máme aspoň základ. A teď jdeme procvičit si a podívat se do pracovního sešitu. Nachystejte si pastelky, pouzdro a pracovní sešit na straně 26. Tak, strana 26. Budeme doplňovat tady popis obrázku. Doplníme do věty slovo, takže budete potřebovat pero a na závěr si hříbek vymalujete. Takže
V učebnici to nebylo, ale já vám prozradím, že tady tahle houba se skládá z plodnice, tohle je plodnice a tady je podhoubí. Plodnice a podhoubí, pojďme napsat. Můžeme psat tiskacím. Plodnice podhoubí. Tohle je hříb smrkový. A hříb smrkový je, co myslíte, jedlá nebo jedovatá houba? Hříb smrkový je jedlá houba. Jedlá houba. Tak, vezměte si pastelky a můžete hřib vybarvit. Jestli nevíte, jak vypadá hřib smrkový, tak se podívejte do učebnice. Jak mu říkáme jinak? Hřib smrkový, jak se mu říká lidově? Pravák, vzpomněli jste si? Tak, tady máte hřib smrkový. A myslím, že když se budete dobře dívat, takže vás napadne, že i tady máte hřib smrkový, takže se pojďte podívat a podle toho barvíme. Nožička zůstává bílá. Já už táhnu také hnědou a klobouček je hnědý. Takže pojďte vybarvit. Kdo chce, můžete pod hříbkem udělat i mech. Tak a zkuste si zapamatovat, že tohle je plodnice a tohle je podhoubí, to, co je ve spod toho hříbku, co je pod houbou. Tak pokud máme, vezmeme pero a jdeme luštit tajenku. Tenhle systém už znáte podle čísel, doplňujeme písmenka, takže tady je čtyřka. Doplním písmenko H. Pětka. Tak vyšlo vám hřib hnědý a tady ten, možná už jste ho poznali, takže pojďme. Takže hřib hnědý a hřib dubový. Barvou jsou hodně podobní, spíš třeba tvarem kloboučku se liší. Když se podíváte tady, hřib smrkový ho má takový víc zaoblenější, hřib hnědý ho má víc dorovna. Já bych si spletla i hřib hnědý a hřib dubový bych si asi mohla splést podle toho, jak moc hnědý ten klobouček je. Jo, tady zase. Já myslím, že
Houbaři se vyznají, ale já zase tak často na houby nechodím, já se přiznám, a když jdu, tak si beru někoho zkušenějšího sebou, ale to byste měli dělat i vy. Ať nazbíráte ty správné a dobré houby. Protože nejenom, že máme houby jedlé a jedovaté, ale ještě máme houby nejedlé. A to znamená, že by vám vůbec nechutnaly, zkazily by vám celé jídlo a ještě by vám z toho mohlo být navíc zle. Ale to si řekneme za chvilku. Na druhé straně pracovního sešitu pojďme teďka do pouzdra pro pastelky a podle čísel pastelek jdeme vybarvovat obrázek. No a protože jsme v lese, tak nejvíc budeme potřebovat asi zelenou. Jste si určitě všimli, že se nám tady schovaly hříbky. Tak já to vemu tak zrychla. Vy si s tím můžete vyhrát potom, jestli budete mít víc času, můžete si pauznout video, můžete si to pěkně vymalovat. Tak, trojka je hnědá. Čtyřka. Budu mít tady takovou pastelku. Nevím, jestli mi právě nespadla někam. Je to možné. Takže čtyřka je taková tělová, jak vy říkáte. Vzpomene si někdo, jak se jmenuje ten váček tady ve spod? U houby tohle je pochva a tady je prsten. Tady jsem vynechala ještě zelenou. A pětka je žlutá. Takže vezmeme žlutou. A ještě červenou, ať máme krásnou tu muchomurku. Tak. Muchomurky v lese vypadají opravdu moc krásně. Ten les zdobí tou svojí krásnou červenou barvou. Viděla jsem opravdu čučavé, krásné, vzorové muchomurky, jak z obrázku. Tak. Já jsem na ty pastelky moc netlačila, vzala jsem to tak jako z rychlíku, takže já to mám takhle a vy to určitě budete mít lépe vybarveno. Takže potom si s tím klidně můžete, až budete mít čas, vyhrát. Teďka dáme pastelky bokem, dáme je stranou, vezmeme si pero. Ale pozor, ne úplně ty pastelky pryč, budeme je ještě za chvilku potřebovat. Takže. Nechte si je u sebe a půjdeme se podívat tady na cvičení jedna. Budeme doplňovat slova. Tady máme nápovědu. Houby, které nejsou vhodné pro přípravu jídel, ale nejsou jedovaté, nazýváme houby nejedlé. Pojďme napsat nejedlé. A proč jsou nejedlé? Často mají hořkou chuť. Často mají hořkou. Víte, jaká to hořká chuť? Už jste jedli někdy něco hořkého? Hořkou chuť. Mezi tyto houby patří například hřib žlučník. Hřib žlučník.
Ve cvičení 2 popíšeme obrázek a vymalujeme. Můžeme tady zase, potom máme na výběr. Takže pojďte si vzpomenout. Jak se jmenuje tahle část? Je to prsten. A ten váček dole, ze kterého, ten měkký váček, ze kterého vyrůstá houba, je pochva. A mochomůrka červená je, pozor, jedovatá. Jedovatá. Tak, vezměte pastelku a můžeme malovat. Aspoň trošku. Mně se to špatně barví. Přes tu kamerku špatně vidím. Tak, to trošičku. Tak, pokud máme, můžeme jít do dalšího cvičení. A to je zajímavé, že tady budeme mít věty. A my budeme na ty věty odpovídat, buď to ano, nebo ne. Pokud to bude ano, zakroužkuju tady to písmenko, pokud to bude ne, tak ano nechám a zakroužkuju tohle písmenko. A potom z těch zakroužkovaných písmenek nám vznikne nějaká tajenka. Takže pojďme se na to podívat. Houby sbíráme v doprovodu dospělé osoby. Ano, určitě, ano, sami nechoďte. Sbíráme všechny houby, které se nám líbí. No, to úplně nevím, jestli tohle je pravda, co myslíte? Ne, nezbíráme to, co se nám líbí, ale to, co chutná, to, co máme osvědčeno, že je jedlé. Třetí věta. Opatrně vyjmeme plodnici, pod houby zahrneme. To je v pořádku, to je správně. Za čtvrté, žádné houby neničíme, je to potrava pro zvěř. To je také v pořádku. A poslední, houby ukládáme do igelitové tašky. No to byste tomu dali, to byste hnedka znehodnotili, hned by se to zapařilo a zničilo. Takže určitě ne, houby ukládáme do košíků, případně můžete třeba do nějaké kartonové bedinky nebo dřevěné bedinky, ale zase hned co nejdříve vyložit a zpracovat. Tak co nám vyšlo? Pojďme se podívat. Košík. Na sběr hub je vhodný košík. A já bych ještě přidala s šikovným nožíkem košík. Tak. No a teď si půjdeme vyzkoušet, co jsme si zapamatovali. Vezmeme si tyhle tři pastelky, začneme zelenou a budeme vybarvovat políčka s jedlými houbami. Která houba je jedla? Muchomůrka zelená. K ní by se hodila ta pastelka, nemám ji náhodou vybarvit zeleně, když je to muchomůrka zelená? Ne, rozhodně ne. Doufám, že křičíte na mě u videa ne, protože není jedlá. Hřib smrkový je jedlý? Je, já už barvím. Barvíte taky? Tak. Hřib hnědý. Co vy na to? V pořádku, že? Je jedlý. Hřib žlučník? No, to bychom si moc nepochutnali. Muchomurka červená? Také ne. A hřib dubový? Takže tyhle jsou správně, ty jsou jedlé. Vezmeme modrou. Muchomurka zelená, ta je jedovatá, ale hřib žlučník je nejedlý, že? To je ten moc hořký, co by nám zničil jídlo. A stejně bychom to nesnědli. No a pak si vezměte červenou a muchomurka zelená. A muchomurka červená jsou nejznámější jedovaté houby.
kterým se budete vyvarovávat, až budete sbírat v lese, ale rozhodně do nich nekopejte nebo je nijak neničte. Tak. Tak jsme se něco nového určitě dozvěděli. Mějte se hezky a u dalšího videa se na vás budu těšit. Naschledanou.